Ty jsi moc malej, musíme se přece jasně řekli, že zdejší lid popravovat nebudete. Ale kdo o tom mluví o nějaké popravě, to bude jenom pro zábavu zdejšího lidu. Ale můj pane, pod vaším oštěpem nikdo z nich nemůže přežít. A zdali přijdeme o rolníky, jež budou obdělávat zdejší pole, bude mít jídla. Co to povídáte, já vidím, že je tu děti a děti. Ale ty neumějí pracovat, moje malé ručičky. To znamená, že bude málo jídla pro vás, aby zajistejte rás. Pravda. Já navrhuji raději použít dřevěného čuníka Boba. Takže dřevěnýho kance. Ano. Ale to se zase dostáváme k tomu, že to nedělá ty hezké zvuky. Ale já slyšel, že máte velkou představivost. Zajisté je ve svý hlavě, uslyšíte. No dobře, budu házet na dřevěnýho kance. Takže ten z pánů nebo z paní, jen se trefí do těla tohoto kance, má jeden bod.